Co je mrtka? Dobrý už. Ser na něj už. Ale nechte to volovat. Hele. Špínu jednou. Ne. Jdu. Jste volali? Ne, jdu být. Hej. Do píči. Ty vole, Jirko. Si to ne? Ale pomoc mi. Co ti vole? Já to točím. Daj je mlátí, ty hovado. Jak je Monzo? Já si myslím, že to jim dělala šila, já byl v práci v Katovici, blbečku. Takže jsi se mnou skončila, jo? Ty klíče ať mi dá, prosím. Já to mám věci, když nejde. Odezej klíče.